My jsme radíma, vole, on má takovou přirozeně žlutou barvu, kámo. Si kokot. To jsem ještě neslyšel, že ostrázy jsou na žloutlý, ty vole. To je taková smogová barva. A ti pošlu fotku. Nebudu já a Radim na sluníčku, jo? Se ji fotíme a uvidíš tu žlutou barvu a já jak jsem černý, jak jsem opálený a on je opálený na žluto. Ti taky pošlu fotku, vidíš, vole, že jsem, no vlastně já jsem přijel z Chorvatska nedávno, tak tam budeš muset počkat. Ale už, zimě, už se chytá ta žlutá prej. Hej, vybírej nějaký point, vole. Kam padáme? Neurážej tu ostraváky. No dělej. No. Opla! Šmejde. I play Pokémon Go, man. Ježiš, I play shut the fuck up. Every day. Bože, bo ta jeho angličtina, vole, jsem se chtěl zastřelit, tak jsem to slyšel. Mě se líbilo, jak on mu to prostě vypustil to tam ten PewDiePie, ty vole. To video, víš co? No jo, no, tak toho si nevšimnou, to je vole, umění. Takový největší cancer hovno prostě, jako. Mně se líbilo, že teďka YouTubeři kupují auta. Auta? Mně se líbí, jak hrozně moderní na Wii U, skoupit si auto za 8 milionů, vole. Mně se líbí, jak těm YouTuberům, který nemám rád, se mažou kanály. No jo, Mike je pan. Tomu? Mike je pan? No tak to byl čurák, že jo, tak ten se to zasloužil. Děsnej mrdanec, ne, jako. By si zasloužil nůž do břicha, nebo a druhý dozad, vole, ale jako. Okej, okay, to už je trošku extrém. Ne, to je akorát, vole. Akorát? To je akorát. Je tady Chuck, jestli někdo chce. Co tam je, co? Chuck, to je taková ta věc, co ti dá 100 HP a 100 štítu. Oni slurpy už teďka fungují, ne? Slurpy jsou to bombová věc. Ale už fungují, ne? On ti pere hápka, když máš full hápka, tak ti dá 75 štítu. Nemáme, mám místo. Ale dám ti takhle, podívej, ne? Ty si píčus. Lehni si to. Kde jsi to měl? Pičo, pak ti kam jdeš, kurva, tady jsem ti vyhodil 2 štíty, vole, abys tam nemusel chodit, vole. Ty jsi úplný kokot. Já jsem to neviděl, já jsem myslel, že jsem hodil nějakou tu bombu skurvenou, co mi odboukne. Vem si to. A ty ne, ty jdeš do piče. Já jsem se podíval na tebe, já jsem myslel, že jsem tam hodil tu bombu, co mi odjebla předtím. Tak jsem zdrhal, víš co. Jo, si to vezmeš, tak si to vem. Vezmu. To je piča. Kurva, jsem se dokal. Co, ty jsi pičus, nebo co? Ach jo. Co děláš, vole? Nic, vole, potřebuji zvednout, to dělám. Kokot, vole, ty jsi mi chtěl odpálit a odpálil sám sebe. Jo. Myslím, že jsi mi děláš prdel zase. Abys nebyl uražený, vole, že to, že ti nedávám. Dobré, prostě, děkuji, děkuji, děkuji. Počkej. Tak vole, na mě házíš bomby, tak mám strach potom. Tady máš hrničku. Tak ty boty nevyhrála, no. Nevyhrála nakonec? Ježišmarja. Patriku, dej mu, yellow jak pičo. Je úplně na hovna. Dej mu, dej mu, dej mu ještě jednu dal, ještě jednu. A tam. Co k vám? Stuj. Já jsem to žil ruce MP5, když on vyběhl ven, vole. Takže já jsem měl smůlu docela jako. Holy shit. Půjdeš zvednout toho rabbita, jo? Prosím. Proč já? Protože já si chci pozbírat věci tady. Tak já ho zabil. Tak já zvedl tebe a ty si zvedni rabbita. Dobrý, sebral jsem skoro všechno, co jsem potřeboval. Seru na rabbita. Já jsem chtěl toho Scara jenom. A ty chtěl Healy. Tak si pojď, tady jsou, tady je bandáž. Onda G? Mhm, bondage. Bondage, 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 bondage. A ta brokovnice je dobrá jak cip, ty vole. Velký štít, mrtky. Ty vole, on mi tu modrou pumpujeme, ty vole. Tak dobré, ti dám, prosím. No. Ne, mě to je jedno, já vole. Tak musíš si říct, vole, tak. Tak já na ní koukám, jak říkám. Tak na ní koukám, jak to mám vědět, že na ní koukáš, vole. Tak. Nevím, máš vycítit, nebo jo, tak. Já, vycítit. Tak zas tak sehraní nejsme, vole. Abych to mohl vycítit. Ty připadáš, ten trda se kouká tam na tu bednu, já mu nechám. Nože, jako. Prosím. Tady jsou soborci. Pomoc, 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 tady jsou soborci. Já mě skní.
Čau. Já nevidím. Kde, vole? Nemá, bouchaj, do stromu. Aha, tak to tady zabedníme. Auto! Zabedni se! The fuck? Jo, tam je, aha. Jak si to udělal dveře, vole? Jo, tam jsou borci, aha, už vidím. Já dám snipu, abych ho střelil, počkáme tady. Já jo, já mám snipu. Zaval. Půjč mi. Moment. To je pičus, vole. Promiň. Jak to udělám, Míšo, jak to udělává? Já ti dám, já s tím si nějak neumím střílet tady. Jde si. Na. Tady. Ber si. Co jsi mi to dal? No super, díky. Kde máš? Tam jsou, na 107. Jich je tam mrtě, vole. Ty vole, vedle hlavě to proletělo, na píči. Já chci nějaký scope na to. Na ten Scar. A ty dám se snipy, chceš? Jo, dej. 21 hráčů, OK. What on má navadit raketu. Co jsi to udělal? To není na nás, dobrý, on nestří na nás. On nás neví, chlapci. Tak jsme to tak skrytí, že jo? Kurva, Míšo, co děláš? Co děláš, furt? Ty jsi tam vyjebáváš tady normálně. Hej, co to kurva děláš? To byla hlava, pičo, to se poseru z té hry. Jako, teďka máme takhle stát vedle sebe, nebo co? No piče, změň to zpátky na ty schody. Prosím. Ono tam zadělá, ho. To je chuj. Proč to děláš? Co furt děláš, vole? Tak já jsem nechtěl jedný schody. A já zbečím, co čurák, vole. Já ho hitnu, vole. Já vůbec nevidím, já ho hitnu. What? To je píčovina. Ty vole, ty jsi mě stavitel tady. Blízko. To se nedá. Tam se tady zastřelí, kámo, vidíš to. Tam je to, mezera, tam se nedá střílet přes tu mezeru, what the fuck? Já se z toho ještě teďka něco udělá. Nedá, udělej to do piče. Dej to do prdele, já nic já nevidím. Já můžu střílet, udělej to do piče. Tady napravo někdo byl, nebo co? Nebo jsou dole? Oh shit! O kurva! Pča! Mama! Do píči! To prdele! Oni všichni naběhli vlna nás, do píči. Víš, co se mi stalo? Já jsem chtěl hodit bombu, tu sticky bombu, chtěl jsem hodit na trojdu, s tím, že u něj bude vodit, že ho pětí, a já ten zabiju. A já jsem to hodil a ten se Patrika do hlavy. A jsem se. Jeden ze zhora. RPGčkem. Taky možnost. Hlavně nezniš ten vrtulník. Který ještě pravý. Ale já jsem nehitnul. No, výborně. Že třeba monitor z těch RPGček kdy vyjebaných, vole, tam možná to zaprátím, že jo? Kukote. That's about it. Bye.